Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podívám na nějakou drobnost, a to drobností nebude nic menšího, než je lodní kontejner. S tím, že určitě mnoho z vás zná, klasický fenomén, dům z lodních kontejnerů, sklad z lodních kontejnerů, to už je jedno. Těch věcí se z toho dá vybudovat spoustu, ale jak vlastně takový kontejner ve skutečnosti vypadá a co mě třeba samotně na tom překvapilo, až po tom, co přistál na zahradě a začal jsem vlastně kolem nich řešit ty drobnosti, tak všechny tady ty věci, které vlastně o kontejnerech ve finále málo kdo z vás zná, tak na to se podíváme v dnešním videu. Jdeme na to. Určitě se v dnešním videu podíváme na to, na co je dobrý si dát pozor, když bude takový lodní kontejner podřizovat a jedno je si jako sklad, chatičku, stavět z toho opět dům, tak možností je spousta, jak jsme se bavili, ale je spousta malinkých detailů a takových dětských nemocí, bych řekl, který kontejnery mají, zvlášť ty, co jsou používaný. Takže prolezem si postupně, část po části, ať víte, čemu se vyhnout a na co se třeba zaměřit, když takovou věc budete schánět anebo pořizovat. Jak sami vidíte, mám tady dva lodní kontejnery. Tenhle není novej, je akorát repasovaný od dodavatele, s tím, že vlastně repas se spočívala v tom, že na celém kontejneru je nanesená barva, která se používá vlastně na obnovu kontejnerů. Kontejnery jsou už vlastně po několika dekádách cest, když bych tak jednoduše řekl. A jak už jsem říkal na začátku, mají spoustu drobných dětských nemocí a tím jsou třeba určitý promáčkliny. Ale hlavně za mě je důležité to, aby do samotného kontejneru neteklo a vlastně byl v pořádku strop nebo ta samotná střecha. Dalo by se říct, že první velkou disciplínou, kdo kontejner nikdy neotvíral, může být už samotný otevření kontejneru, protože klasický lodní kontejner, v tomhle případě se bavíme o 20. V České republice by se dalo říct, sežene ty nejčastěji 20 a 40, což znamená 6 a 12 metrů. Šířka většinou stejná, dělají se ještě jinak vysoký, ale my se budeme bavit čistě o klasických kontejnerech, které jsou nějakým způsobem standardizovaný, že dělají se menší, větší, širší byste taky, ale jak už jsem říkal, 20 nebo 40, v tomhle případě máme teda 20. Klasický lodní kontejner má vždycky jeden vstup, jedny dveře by se ho říct, s dvojitým křídlem a vlastně se samotným otvíráním na tyhle úžasné páky. A když to řeknu jednoduše, pokud to máte jako uložený sklad, klasika, dá se namknout jak samotná páka, jedna, druhá, západka vlastně na samotném otvírání. Tam se vlastně můžou dát ty samotné plomby, když se to pak převáží, aby bylo vlastně vidět, jestli někdo do kontejneru nelez. A to samé platí pro druhou stranu, zase zamknout páky, ale tam už to oko není, to jenom tady v té části. Vždycky se otvírá jako první. Pravá strana a způsobem, že se odjistí vlastně západka, díky který by to nešlo zvednout a vlastně tak slouží kontejner, když je zamčený. Zvedne se jedna páka, druhá páka a vlastně v určitý symbioze se musí nazvedávat, protože západky ve spodní části, který výjíždějí, a to samý i v horní části, vlastně určitým způsobem a pod určitým úhlem vlastně otvírají ty samotné dveře. Jednu stranu máme otevřenou a pak už bohatě stačí zatáhnout a vidíme krásně do kontejneru, kde můžeme pokračovat s prohlídkou a s tím, co vlastně nás v samotném kontejneru čeká a jaká je třeba podlaha. A opět na to se dát pozor, když takovou věc pořizujete. U mě důležitým faktorem byla střecha, aby nikde neteklo. A druhou věcí taky to, aby ten kontejner co nejméně smrděl. Prostě vám to řeknu na rovinu, tak to je. V těch kontejnerech se převáží ledacos. A jak vidíte, to, co je bílý na zemi, není plíseň, není to nic zásadního. Ale ty desky, co tady jsou na té podlaze, tak je dřevotříska. Samozřejmě za ty roky, co ten kontejner jezdil po světě, nasák určitou vůní. Naštěstí těch dva, co tady mám, oni celkem ucházející vůní, ale přesto, aby ta vůně, která vlastně v tom je zažraná, trošku vyšeptala, tak jsem vlastně na pokus celý to dřevěný dno posypal pracím práškem a zkouším, jestli vlastně z toho nevytahne a sodou, a jestli z toho vlastně nevytahne nějaký zápach.
a takovou tu vůni, která není úplně typická a člověk ani není zvyklý. Dostáváme se vlastně k samotnému složení kontejnerů. Jedná se většinou o... Mají ekovové podlahy a je to za mě zase jedna z částí, která je důležitá si pohlídat, protože pak do toho budete muset investovat a při rozměrech 6x 2,5 metru si určitě jednoduše spočítáte, kolik by každá podlaha tak mohla vyjít a nakolik by vás vyšla. Já teda shodou okolností budu pořizovat kovovou podlahu ještě do toho, protože to, co mám mít uložený, může být nějakým způsobem náchylný k tomu, aby to dřevo tomu nevyhovovalo, když to řeknu jednoduše. Samotní stěny mají jinou tloušťku než strop. Stěny by měly mít, pokud mám dobré informace, 4 mm a strop 3 mm, se týče toho plechu. A pod podlahou jsou pak nosníky, a to se ukážeme zase v dalším videu, až vlastně celý kontejner budeme rozebírat a nějakým způsobem repasovat. Pokud to chce někdo jako sklad, nemá to žádný odvětrání, jsou tady malinký mřížky jenom v koutech dvě, není to jen zásadního a rozhodně ten vzduch tady tím způsobem se neotočí a nějakým zásadním způsobem ani nevyvětráte. Pokud to chce někdo použít jako sklad a chce něco přikotvit, je tady spousta samozřejmě vok a to díky tomu, že se s tím dřív manipulovalo, jezdilo a bylo potřeba ten náklad upevnit, takže to je jedna z věcí, která je fajn, když tady budete chtít, jak už jsem řekl, něco chytit, nějaký kurty a tak dále. To vlastně problém není. Teď si projdeme trošku ty dětské nemoci, o kterých jsem mluvil, a to jak na střeše, tak i vlastně na samotném kontejneru uvnitř a samozřejmě i zvenku. Tady vlastně vidíte samotné háky, do kterých se zachytává pak uzamčení kontejnerů. Oko, jak jsem říkal, z této části jsou úpadky, vlastně na kterých kontejner stojí. Překližková podlaha, uchycená na šrouby, ale jak už jsem říkal, tomu se ještě dostaneme a určitě se podíváme trošičku hloub do kontejneru, co nás tam čeká a v jakém stavu je vlastně celá podlaha a všechny věci kolem. Tady vidíte kontejner, který vypadá jakože v vozovkách novej. Každý dveře mají 4 panty. A opět v rozích patky. Ty díry v těch patkách vlastně co jsou pro uchycení, když se kontejnery spojují k sobě a převáží se. A taky samozřejmě, když se převáží, že je díra vlastně i ve spod, když se převáží na kamionu, tak by to mělo za co držet. Jak vidíte, dětské nemoci, má to spoustu pupínků, ale prostě tak už to je, není to nový kontejner, že kdyby byl nový, stál by nesmysl a prostě na to mi použít, co potřebuju, to dostatečně stačí. Jinak samotné umístění kontejneru dá se položit na zem čistě, ale je asi lepší, když ta podlaha trošku je prodejchaná a dostane se tam vzduch a není to vlastně v mokru a v nějakém blátě nebo mokrý hlíně. Zásadní věc, když kontejner chcete dát k sobě a udělat z toho jakoby domeček v vozovkách, tak ten kontejner na sobě 100% nesedí, protože díky vlastně těm patkám, které tady jsou, tak nejste nikdy schopni to dorazit k sobě. Buď to byste patky museli odbrousit, zarovnat vlastně s tím samotným profilem, který tady je, a nebo pak řešit vyplnění, ale to už je zase další věc, která se bude řešit a kterou se taky rozhodně ukážeme. Pro zajímavost, kdyby to někoho zajímalo, mezera, která vlastně tady vzniká, je kolem centimetrů. A to bude prostě potřeba řešit. A jak už jsem říkal, na to je ještě čas. Jinak, kontejner, pokud chcete spojit k sobě a nechcete ho svařovat, mám použitou vlastně podložku přes pevnostní vlastně závitou tyč s matkama. Tím jsem to stahnul a uvidíme, co to časem udělá a jakým způsobem to bude držet. Hodně důležitá věc, která je u samotných kontejnerů, je to, že nosným prvkem není vlastně celá ta podlaha, proto není potřeba, aby to leželo na zemi, a nosným prvkem jsou si samotní sloupy. Nic jiného prostě kontejnery nedrží. A shodou okolností, když se podívám na takovou drobnost, samotná patka vůči celému tomu nosnímu prvku, který tady je, je o 2 cm níž vlastně, než je zbytek toho trámu, toho překladu, té traverzy. Takže i kdybyste udělali betonový podklad vlastně pod celý kontejner,
a položili jste to na to, tak stejně kontejner bude pouze na těch patkách, které jsou v rozích. A to celý platí vlastně o celý konstrukci kontejnerů. Jediný nosný části samotného kontejneru jsou ty samotné rohy. Nic jiného, ne že by se tam to nedrželo pohromadě, ale rohy jsou nosným prvkem a podlaha, ten překlad, je nosným prvkem. Toč vše, ani vrchní část, co je strop vlastně, ani ty plechy, samozřejmě nějakým způsobem to drží pohromadě, protože to je vlastně tím propojený, ale nejzásadnější je rohy a ty vlastně ty překlady, které drží tu spodní část. Tady zvenku vidíte, jak vypadá to v uvozovkách odvětrání. Tím se nadechne maximálně tak moucha, která nic uvázne, nic jiného, takže opravdu je potřeba potom vyřešit, pokud tam člověk něco bude chtít mít schovaného, aby tam chtít třeba, nevím, říznout nějaký prkínko, tak aby to dejchalo a on se mohl vlastně sám nadechnout a samozřejmě na ní nepršelo. Teď se podíváme na věc, která mě hodně překvapila, a to je vlastně samotný strop, střecha kontejneru, to už je jedno. A řekneme se zase pár drobností. Opět, vrchní uchycení, jak na stahování kontejnerů, nebo stahování kontejnerů. Je to vlastně vystužený v těch rohách tak, vidíte, že to je často promáčklý v obou vlastně těch případech. Je to vlastně dělání kvůli tomu, že když ten kontejner pokládá, tak ne vždycky se trefí, takže z toho důvodu je prostě vystužený ten roh u každého kontejneru. To, co jsem říkal, že mě hodně překvapilo, je, že vlastně celý strop, ta střecha, zase ten obal je prostě měkký a opravdu je takový želé, takže moje představa byla trošičku jiná. Není to pochozí strop ani střecha a je potřeba s tím počítat. Vidíte sami, samozřejmě nepropadnete skrz, ale rozhodně to není nic pevného, aby se na tom dalo dál stavět nebo něco budovat. Je potřeba s tím počítat, ať už při samotném stahování a dalších těch věcech. Samozřejmě mezera, ta, co byla po boku, je i na vršku, jak už jsem říkal, zhruba centimetr, který prostě nedoléhá v rámci těch dvou umístěných kontejnerů vedle sebe. Co se samotného projektu týká, je to nadlouho, takže poprosím trošku strpení, musím postupně podle toho, jak to půjde, a výzva i pro vás, pro někoho, to je jedno, jestli pro firmy nebo jednotlivce, jestli s tím máte nějaké zkušenosti a chcete pustit svým způsobem nějaký know-how ostatním a na co si mají dát bacha, nebo z čeho by se měli vyvarovat, budu rád. Pokud ne, projedu si tím sám, nemám s tím problém, není to poprvé ani naposled. A jak už jsem říkal, kdyby někdo měl zájem, určitě se o tom můžeme popovídat a po případě ukázat, jak jste řešili třeba věci vy nebo neřešili, a nebo co by mohlo lidem nějakým způsobem pomoct, kdyby tohle chtěli řešit, ale ještě o tom nic nevědí. Děkuji za sledování, váš čas a opět u dalšího videa se budu všichni naschanou, mějte se hezky.